Čaure, vás vítám u unboxingu, jak jsem slíbil. Budeme unboxovat tadyhle webku a SJ-kem. Zase to natáčím i druhým foťákem tady. Snad to všechno klapne. Zvuk nahrávám zase na diktafon. Tak uvidíme a začneme určitě SJ-kemem, protože ten je zajímavější než webka. Jinak pak možná uvidíte zapojování všech kabelů do kompu v samostatném videu. Takže jdeme na to, jdeme rozbalit SJ-kem. Na to jsem teda hodně zvědavej. Teď půjde o to, abych si to zase nevypnul, že jo. Jako minule, tady je samozřejmě paměťová karta do SJ-kemu. A půjdeme do toho, půjdeme do balíčku SJ-kem. Je to SJ-kem 4000, já vám to takhle ukážu. Tady máme specifikace. To asi úplně číst nebudu, důležitý je, že vodotěsná je do 30 metrů. Tyve, zase něco zmáčklo, vole. Ale točí to. No. Já mám stříbrnou teda, jinak ty říkám, ty specifikace asi číst nebudou, budeme se do toho rovnou pustit, rovnou ji rozděláme, já si zase akční kameru postavím tady takhle, aby to bylo lepší vidět, nebo počkej, já to možná můžu dát, já dám ty klíče tady do prdele, někam a já si to postavím. Možná tu akční kameru si postavím takhle. Tak. A půjdeme se teda do toho pustit. Výhoda krabic SJ-kemu je ta, že měli jsme něž rozdělat než minule ty věci, co jsme rozdělávali, ale to je zatím jenom zdání možná. Už jsem jí rozloup. Krabici. Tak, zase tady bude bordel. První část krabice SJ-kemu je pryč. Díle, teď mi to málem vyklouzlo zase opět klasicky. Tak, to jsme to rozdělali. Tak. Tu rozerval, tu krabici, to jsme přesně chtěli. Tady je nějaký návod k obsluze, hele. Se mi ho podařilo neponičit, to je dobrý. Tak, teď už asi můžu vytáhnout tohle. Jo, už se mi to daří táhnout. Opatrně. Tak, no vole a... Všechno příslušenství se mi vysypalo, což jsem přesně nechtěl, ale to už tak někdy bývá, tudíž si můžeme v klidu představit, ty vole, tady toho je, vole. Tak já to celý vyložím a představíme si to. Celá slušná výbavička, ty vole, za ty peníze, jako. Dokonce i samolepky, hele. V krabici už nic není, takže tu můžu svědomitě zahodit. A co máme teda tady popadaný všude? To si hned představíme. Jen za to se sbírám. Bych si mohl vzít tu kameru do ruky, co, když už jsem ji nazval akční. Tak. Tady je část vybavení. Musím opatrně
položit tady je ta samotná SJK. A tady je další část vybavení. Koukám, že mi to popadalo až pod stůl. Což je super, to jsem přesně chtěl, takže já to zase postavím a pozbírám to. Tak. Ty vole. Bá. Kurva, teď jsem ale spadnul. Tak. Počkej. Ještě ty dvě části pod stolem, veď, vole. Tak. Jdeme pro ně. Jo, tři dokonce, ty vole, hele. Čtyři. Ha. Dobrý. Se mi líbí, vole. Teď půjde o to si to nevypnout. Může ty vole, já padám, vole. To bude prdel. Chtělo držet na hlavu, ty vole. Tady možná někde teda je, ale... Ty vole, počkej. Tak. Jedno z příslušenství, který spadlo na zem. Tady jsou ještě tři teda, já to takhle zaberu, abyste to viděli tou akční kamerou. Já si teď musím na chviličku postavit tady na stůl, takže se omlouvám. A že to budete mít teď chvíli nudný. Na té akční kameře, která moc teda akční není. Tak. A co teď? Počkej. Je, ty vole. Tak. Další příslušenství. S Jakem. Ještě jsou tady dvě. Já to postavím takhle, abyste viděli aspoň na to přísno. Teď nevidíte, teď vidíte strop. Počkej, může to vypadat dovnitř. No jasně, počkej, tak já to nějak... Ne, to je na hovno, počkej. Tak takhle, abyste viděli na to příslušenství nějakým tím stylem. A já jdu se sbírat ty ostatní věci, už jsou jenom dvě, ale tamhle tam vzadu tyhle. Tam asi nedošáhnu. No, uvidíme. Protože ona je tam jedna úplně zadu zapadlá. Počkej, já se zkusím naštelovat. Bude se prdel tohle video, se bude bavit. No tak proto to dělám, že? Abyste se bavili. No, ty vole. Tak proto poslední asi nedošáhnu, kamaráde. Ach jo, to je srandy kopec. Ale chybí mi tady kam... Ne, dobrý, už ho vidím. Jsem chtěl říct, že mi chybí kablík. Nic nechybí, je to v pořádku. Tak. Pokus číslo dvě. O sebrání posledního kusu. Příslušenství. Ty vole. Tak. Šašku, dobře na tom internetu, co? Uvá. Prodali, teď mi spadl port. Ty vole. Já na něj prostě nedošel. Na ten poslední kus. A navíc si musím zpátky přidělat port, ty vole, no to je super. Počkej, jak jsem to tady měl chycený, vole. No to mě poser. Kozy. Tak já si ho dám takhle.
na sebi musela zapadnout tak daleko. No. Tam poslední kus příslušenství je zde, tak a my se jdeme podívat, co to tu vlastně všechno máme, jinak pokud máte horší zvuk, tak se omlouvám, ale je to tím, že mi spadl port z límečku. Tak pardon, tohle vypadá na nějaký držák na kolo nebo na řídítka nebo na něco, já to rozdělávat nebudu, já to chci nechat v tom, tak si to jenom takhle ukážem. Takže držák, kablík klasický USBčkový normální, leží nějaká matka, tohle je zajímavý, to je držák, bude na to, na držák na hlavu. Tady je něco, co nevím, co je. Nějaký kablík nebo něco asi. Držák na řídítka. Manuálek nějaký nebo něco. Počkejte, bych mohl zabrat líp. Manuálek nějaký nebo něco. Hadřík na to, klasika. Tak. Adaptér na nabíjení. Nějaký dvířka nebo nějaký držák zase. Opět nějaká matka závitka držák. Vodotěsný dvířka. Nějaký držáček. Co to tady vás spadlo, opět klasicky. Tak tohle to je nějak, možná to bude ten popruh na hlavu. Hele, tohle to. A tady je klipsna, klasická. Tak, tady máme. Jo, to jsou ty přísavky od 3M. Dobrý, to je fajn, mi zase spadly, jako vždycky. Tady teda máme ještě něco, nějaká matka, to jsem asi ukazoval. No, tady jsou samolepky od SJKM. Počkej, a tady je manuál. Ten si potom určitě přečtu. Takže my se jdeme podívat na tu samotnou SJKM. Když já si naší akční statickou kameru postavím. Tady. Počkej, to musím nějak udělat. Musím se vyložit tohle všechno. Tak mi to popadalo. Se uklízení vole bude. Tak jsem to vyndal úspěšně. Vytáhnout, aby to neposrali tím dobrým zvukem. To většinou zhnojím, ale teď se mi povedlo to nezhnojit, ty vole, čekání. Tohle to co, to asi nebudu potřebovat.
Takže na zem. Vybíráme tadyhle věci. Příslušenství k tomu. No, tady teda je, jsem si to tak zakabil. Ne, za tak, ono se to zavlíklo. Tak, tady teda je SJGAM. Je v těch potápěcích dvířkách. Takže já to otevřu. Jinak odvírá se to tady tím, počkej, tam je něco nalepeného ještě. Jo, to je folie, dobrý. To nic, to je lípnu tady. Mě nedrží stejně. Odvírá se to teda tím způsobem, že... Počkej, já to zkusím takhle, abyste to viděli. Počkej. Takhle. Vlastně tady ten čudlík posunete směrem k vám, tady to musíte zároveň nazvednout, takhle vlastně funguje ta klips na zavírání těch dvířek a když to otevřete, ty dvířka se automaticky otevřou. Musím tady dát ruku, počkej, on ta kamera možná vypadne. No, tak asi ne. Počkej, tak já to nějak... Počkej, teď já si vezmu naši akční statickou kameru. Jo, takhle už tam krásně vypadla. Tohle jsou teda ty vododěsní dvířka, nebo i ten jako držák, prostě, když to máte někde na hlavně, nebo na lyžích, nebo něco, tak tohle to je ono. No a tady teda je to samotná SJ Cam. Ještě sundám, jo. Ty různé folie. Jediné, co mě trošku mrzí, je, že nemá krytku na USBčkách a paměťovou kartu. To je trošičku podle mě jakoby škoda. Ale zase, co bychom za tu cenu chtěli. Jinak, jestli se ptáte na cenu, tak to se pohybuje, nemá to dobrý. Jo, to se pohybuje kolem zhruba nějakých 100, maximálně 150 euro. Takhle to teda vypadá, ta SJ Cam. A já tam asi rovnou šlápnu paměťovku, kterou mám tady na chys. Počkej, jsem tam chtěl dát tu kameru, která nefunguje. Zatím ještě já mám tady, že jo, kartu nachystanou. Takže ji tam rovnou dáme. Tak. Sem. Bylo efektní s tou kamerou teďka. Tak to si musím proniknout tady do krabiček. Počkej, ty vole, musím. Už jsem to prolomil, dobrý. OK, zase bordel. Tak, počkej. To nebo to hlavně neposrat, že? Což je mojím dobrým zvykem, že většinou něco z kurvy. Když takový dlouho něco dělám. Tak, to jsme vyrvali úspěšně z toho, takže to jenom můžu dát. Taky na zem tady. A teď teda jdeme strčit kartu do SJ Cam. Já na tohle potřebuju obě ruce, protože akční kamera není moc v akci. Tak já to teda počkej. Já to musím nějak odevřít, že jo? Jo, takhle, už jsem to pochopil. Opatrně, opatrně, je.
Ty vole, no, a teď mi ta karta někam vystřelila, vole, do prdele. Tohle to je Araber, jo, to jenom v současné chvíli na hovno, ale půjde o to jiný. Přeje. Ty vole. Tady je mrcha. Já jenom doufám, že se mi nepřejal, ty vole. Já fakt jenom doufám, že jsem ji nepřijal, ty vole, počkej, já ji mám záběru, kurva. Dobrý, že kamera zpátky a opatrně vzít kartu. Tak. Položit na. Tak on může vejít. Tak a teď ji teda jdeme dát tady do té SJ-kem. To dám takhle, abyste to... Počkej, já si to postavím zase sem. Tak dobrý, a teď vlastně přijde ta samotný strkání té karty do té SJ-kem. Když jsme říkali, to SJ-kem 4000. Počkej, musím vlastně obrátit, že jo, tam to je dobrý. Tak, jsem si ji otočil. Nebo ne? Ty vole, teď. Já to měl asi dobře. To je zase věc, ty vole. Tak. Šoupnem to tam. Možná teda. Ty vole, po druhý mi ta karta spadla, vole. Ježíš Maria, to je věc, ty vole. Tak, karta je tam. A my teda můžeme zkusit, jestli SJKem funguje. Rozsvítila se. Oh yeah. Tak to je hodně dobrý. SJKem normálně jede, není teda moc nabitá. Datum je taky nastavený blbě. Ale s tím si asi teďka hrát nebudu, každopádně vám jenom ukážu, jak to vypadá, když točí SJKem, abyste měli to srovnání. Takže právě teď byste měli vidět záznam s SJKemu na foťák. Což je... Já si myslím, že to je hodně dobrý, a když si takhle vemu vedle sebe to srovnání, tak ten obraz je o dost lepší podle mě, ale jak říkám, SJKem nemá baterku, takže tohle je jenom test. Teď jsem vypnul, protože píše low battery a dokonce se vybila, takže je potřeba jí dát nabít, což udělám potom a taky potom nastavím datum. My jdeme teda rozdělat tuhle tu webovou kameru. Tady tu. To znamená, že já si postavím svoji akční, ne akční kameru tady. Dělám si, počkej, ještě udělám důležitou věc. Zaklidím, co dělá port, je tam. Jo, je tam. Pokud máte špatný zvuk, tak se omlouvám, ale už jsem to zmiňoval jednou. Spadl mi port, tečka. Dobrý, tak adapter jsem dal do toho, to je důležitý. Tak a teď jdeme teda rozdělat na tu webovou kameru. Což asi nepůjde úplně snadno. Tady zrovna bych nechtěl jako používat nůžky, ale asi ani nebudu muset.
každopádně musíme opatrně. Ty vole, mě dotočil foťák, to si děláte srandu. Se by byla baterka ve foťáku, ne? Se omlouvám, přátelé. Takže to máte jenom z jedné kamery, ale teď fakt nebudu řešit, že nemám kapacitu na to a čas. Dotočil mě foťák. Ty vole. Ale tohle to je teda na rozdělání jako hodně velká pecka, ale už jsem to asi pokořil. Snad. Ty vole. Dobrý, tady počkej, papír. Co táhnu, to teď musím dávat bacha. Klasicky dělám bordel. Tak. Tohle jsem přesně potřeboval odevřít. Tohle to. Teď už musíme dát pozor, abychom něco nevysypali. Mám tady čumí do kamery kabel, to je taky ty vole. No, tak máme unboxing s kabelem. Takže to jsme směšně rozsápali krabici. Wow, přátelé, tak to je hodně velká pecka. Teď musím dát jenom bacha. Tam máte tohle ty vole, že jo. Jak zase padá ty vole tisíc věcí. Co to je, kus papíru? Musím dát teď jenom pozor. Už to nějak neponičil. Mě hodně mrzelo. Tak pozor. Kamera. Kabel je tady zezadu. Tady, jak to máme zapojit? Papírek. Bude určitě hodit. Co je tady? Manuály. Dobrý. Ještě tohle můžu dát pryč. Tohle taky. A my si jdeme teda probojovat k té kameře někam. Musím teda extrémně opatrně. Což u mě není zrovna dobrý pojem, přiznám se teda. Navíc, když zjišťuju, tak jsem si nezabrzdil vozejk. Což je taky super. Ty vole, teď se mi to ale podařilo, ty vole, jako epicky rozdělat, ty vole. Počkej, to už bude padat asi. Vydrž, nikam nepadej. Ty vole, to je super, vole. To mi se strašně líbí, ta kamera. Zadu spadla, vole. Opatrně. Ty vole. Neudělal úplně dobře, teda. Jak vytáhnout. Ty vole, to si děláš prdel. Kablík dobrý, musím tohle přervat, ty vole, a bude to v pohodě. Jsi tady hrozně vyhroucený teďka. Si mě sledují, ty vole, v
fyzioterapeuti, ergoterapeuti, tak mají šestý infarkt. No, takže webkamera vypadá teda takhle. A toť k dnešnímu unboxingu. Teď k dnešnímu unboxingu všechno. Já to půjdu nějak pozapojovat, hlavně vyházet tady ten bordel. A vyházet tady ten bordel a udělat s tím něco. Takže se mějte a já jdu pracovat. Ahoj.